Takže v rámci projektu Evropské unie jsme dostali vlastně k dispozici přístroj na bezzátěžový přístroj na testování akumulátorů DHC-BT501. Tento přístroj se velice jednoduše ovládá, stačí k tomu jenom pouze připojit plus a minus na akumulátory. Máme zde akumulátor jeden vadný a jeden v pořádku, 100% nabitý. Zde mám potom vytisknutý protokol, který si zobrazíme nakonec. Když připojíme plus a minus, tak se nám zde rozsvítí na displeji možnosti. Ty možnosti jsou zde baterie test, neboli testování kompletně akumulátoru. Potom je tady systém test, kde se testuje nejenom nabíjení, ale testuje se zde i úbytek napětí při startu a testují se zde i diody, to znamená jejich zvlnění. Z toho se dají rozeznat různé závady. Tak, když si chceme zvolit teda systémový test, nebo teda zvolíme si určitou funkci, a teď tady máme ještě jednu možnost, že si zvolíme jazyk, ale samozřejmě tento přístroj nezvládá češtinu, takže si zvolíme to, co je nám nejbližší, samozřejmě angličtina, takže zvolím, nechám tak, jak je, a zvolím battery test. Teď si přepneme Enterem do vlastně do nabídky, kde si vybíráme, jaký typ akumulátoru je zde použit. Takže když bych začal od začátku, tak VRA gel, to jsou vlastně gelový nebo uzavřený akumulátory hermeticky, který na sobě mají většinou, když se podíváme zde, máme zde takový, jakoby, říkáme to ohladový oko, neboli je zde signalizace dokonce dle barvy, chemická složka, která je uvnitř, tak reaguje vlastně na sílu tu elektrolitu, vlastně, že změní barvu toho okýnka, takže když je zelená, je nabitá, když je černá, je vybitá, když je bílá, je špatná. Tak. A takže my jsme zvolili tento typ, samozřejmě můžeme si zde zvolit ještě regular liquid, což je vlastně baterka klasická, kde se dolívá destilovaná voda, jsou tam víčka a podobně. Další typ, tady to je vlastně, jakoby, jsou tam klasický, v tomhle akumulátoru jsou klasické desky, ale mezi těma deskama není elektrolyt v tekutém stavu, ale je napuštěný v takovým rounu, neboli v takový vláknině, která vlastně je napuštěná tím elektrolytem. To znamená, tento akumulátor vlastně by v podstatě mohl být v jakékoliv poloze v autě. To je teda ten typ, který má klasické desky rovně vedle sebe, a pak ještě poslední, kde je vlastně spirál do spirály stočený, vlastně jsou ty desky stočený do spirály. To znamená, tam je zase to rovno, který je naplněný nebo nacucaný tím elektrolitem a tím pádem zde není potřeba nic dolívat, ani není potřeba nic řešit z hlediska držby, maximálně kontakty na baterce. Tento akumulátor také může být vzhůru nohama klidně, bude fungovat vesele dál, což by klasická baterka moc dlouho nevydržela. Dá se říct, že by jí to zničilo. Takže si zvolíme vlastně ten typ. Já jsem si zde připojil teda VRA gel, to znamená, je to tato baterka hermeticky uzavřená a pokračuji dál Enterem. Zvolím si normu zde, na další nabídce, jestli měříme podle evropské normy, nebo další normy, tato je německá, tato je třeba americká, je jich tam víc, ale samozřejmě my si volíme dle toho, co vlastně vidíme zde na akumulátoru. Takže zde vidíme EN 670 Ampere. Když se podíváme na tu špatnou baterku, tak tam vidíme vlastně 520 EN. Takže zvolíme si EN-ko, neboli evropskou normu, zmáčkneme Enter. Další nabídka, kde si můžeme vlastně nastavit příslušný proud, který je napsaný na té baterce, to znamená, když mám teďkom připojenou tu v pořádku, ta má celkem 670, takže si tam navolíme 670. A vlastně to je vše, co nám stačí udělat, a zmáčkneme Enter a ten přístroj nám otestuje baterku. Takže nám řekne vlastně, v jakém je stavu, jaký je měřený proud oproti tomu, který je udaný na té baterce, a vidíme zde napětí. A ten přístroj se nám říká, že je good and pass, neboli v pořádku a jako použitelná. Takže v podstatě teď ještě poslední možnost, že si můžeme tento prvek jako vytisknout. Takže když zmáčkneme yes, vytiskne se nám lísteček, na kterém jsou vlastně veškeré parametry vypsané. Takže ty, co jsme si přednastavili, a ty, co tam ten přístroj změřil. No, to je jeden test, pak je druhý test, to je vlastně ten test toho systému, kdy teda já tady můžu maximálně nasimulovat něco, to bych potřeboval mít auto, tak já to teď nasimuluji určitý stav věci
tím, že budu rychle za sebou odpojovat a zapojovat vlastně ty kontakty od toho přístroje. Takže si dáme systém test, zmáčíme Enter. Zde nám přístroj říká, že máme vlastně začít startovat s motorem, takže já budu simulovat, jakože startuju tím, že budu odpojovat baterku krátce jeden kontakt a samozřejmě mě přístroj řekl, že zde mám otáčky, nebo při startování mám 11,85 vlastně úbytek napětí, neboli klesne napětí z těch 12 nebo 13 V na těch 11,85, což je normální v pořádku úbytek. Jo, takže pokračujeme dál, máčknu dal Enter a teď tady je jakoby test nabíjení. To znamená jednotka nebo ten přístroj začne testovat nabíjecí soustavu. Tu tady těžko asi nasimulujeme, ale v podstatě jedině nějakou nabíječkou bych musel. Takže když zmáčknu Enter, tak můžeme schválně vlastně zde ještě jedna nabídka, že si vlastně zapneme veškerý spotřebiče, které jsou v autě, nějaký ventilátor, vyhřívání okna a podobně, zapneme světla samozřejmě a podobně, ty větší spotřebiče a pokračujeme v měření. Takže zmáčkneme Enter. No a zde máme vlastně, kolik nám nabíjí vlastně tato soustava. Zde samozřejmě nám řekl přístroj, že to je jakoby lov neboli nízká úroveň, že tam je 13,3 úroveň, správná by měla být 13,5 až 14,5 V. Takže pokračujeme dál. No a zde je napsáno, že máme vlastně zapnout zapalování a zmáčknout Enter. Nebo nastartovat motor a vlastně zmáčknout Enter. Takže jakoby si nastartujeme, zmáčkneme Enter a samozřejmě zde nám přístroj řekne no ripple detect in press Enter. To znamená, že nemůže detekovat žádný zvlnění, to znamená samozřejmě my nejsme připojení k autu, my jsme pouze na baterce, tak tady těžko nasimulujeme zvlnění nějaký. Neříkám, že by to nešlo, ale jako je to zbytečný na ukázku, nebo pro tu ukázku. A zmáčkneme si Enter. No a zde máme vlastně, kolik nám nabíjí ten alternátor pomyslný. To znamená, vidíme, že zde taky hlásí, že zde nízká úroveň. No. A teď zmáčkneme, tady je napsáno, že test nám skončil, že stačí vypnout veškerý spotřebiče a vypnout motor. Takže to v podstatě můžeme udělat. Zmáčkneme Enter. No a můžeme si ten celý protokol zase vytisknout. Tak, nebo my ho teď po tisku nebudeme, já zde mám potom protokoly vlastně vytisknutý, takže si je můžeme i přímo ukázat, že zde si můžeme ukázat třeba protokol z celého toho měření, vlastně když tady vidím celý akumulátor, vidím zde akumulátor, který vlastně je v podstatě špatný, protože tady máme vlastně hodnotu 670 a my tady máme 463, takže nám vlastně máme částečně vybitou baterku. Vidíme zde životnost baterky 69%, vidíme zde jakoby stav nabití 32% a podobně. Je ale tady napsáno, že v pořádku baterka, ale samozřejmě potřeba jít nabít. Vedle další test, který vlastně nám říká, že ta baterka je dle parametrů, které jsme zadali, tak je v podstatě, dá se říct, na stejné úrovni. Vidíme, že je v pořádku, že není potřeba nabíjet a každopádně vidíme životnost 100%, vidíme i nabití 100%. No a pak tady máme ještě jednu, kdy vlastně máme špatnou baterku, kdy teda máme opravdu špatnou, to je ta, kterou za chviličku si ukážeme, kde vidím napětí už na prázdno 12,7, což by vypadalo jako v pořádku, ale vidíme, že nastavený proud je 520 A, ale bohužel měřená hodnota přístrojem je 272. Takže zde se objeví bad of replace, to znamená, je to vlastně špatná a vyměnit. Životnost je 52%, ale vidíte, že nabití je 100%. To znamená, že to vypadá jako, že by byla v pořádku, ale bohužel ten vnitřní odpor té baterky je tak velký, že vlastně už to zamezí vlastně použití v motoru nebo v autě. To znamená, že by to sotva otáčelo s motorem nebo vůbec. Tak a teď si ukážeme ještě poslední test, kdy si připojíme vlastně tu špatnou baterku, minus, plus, a uděláme si vlastně nový test, uděláme si test pouze akumulátoru, zmáčkneme Enter, zvolíme si samozřejmě liquid, regular liquid, to znamená, to je ta baterka, která se dolívá a v podstatě pokračujeme dál, evropská norma a zvolíme zde akorát menší hodnotu, těch 520, jak bylo na akumulátoru, tak a pokračujeme dál a testuje se,
No a teď najednou vidíme vlastně tu hodnotu, co jsem před chvilkou říkal. Máme tam 12,8, ale 272 Ampér. Má to v podstatě něco přes půlku toho proudu maximálního. To znamená, tato baterka by třeba ulízla, vůbec neměla šanci hnout s motorem. U benzíňáku běhla chvíli a po chvilce by určitě umřela. Tato baterka byla několikrát nabíjená, takže samozřejmě to je jako důkaz toho, že je opravdu špatná. No a samozřejmě tisk je možný, ale my to teď tiskou nebudeme. No a to je vlastně všechno. Velice jednoduchý test, velice rychlej test a pro zákazníka to má jednu obrovskou výhodu, že mu vlastně do ruky, i pro toho mechanika, že mu do ruky dáte vlastně hotový protokol, který někteří lidé mají radši než povídání o tom, jestli to je špatný, není špatný.